Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Vítám vás tady na prvním videu, a vlastně v prvním vlogu úplně na kanálu. Jsem tady v Tanzánii, hned vedle takového místa s 2 milionem lidí jménem Arusha. A za chvilinku budeme vyrážet na první safari tohohle typu. Jinak hotel je moc hezký, jo. Mě se na to prostě jako takový, nevím jak mám popsat, tradiční chatky. A pak tam vzadu ještě nějaký bazén. A teď musíme jít. Takže teďka přijíždíme do Tarangire National Park a tady toto je známý pro slony a takový ty baobab strony, takový ty, jak jsou široký nahoře. A za chvilku asi tady začínají, ale to jsou pořád to. Ale za chvilku tady už budou zvířátka konečně a jsou tady teda teďka, takže tady je teďka obrovský ty speed bumpy. Ale úplně, prostě třeba půl metru vysoký. A jenom chatky takový, nic moc. Tak vítám vás tady v tom vstupu do toho národního parku. Taková budovka, zajímavý. A tady parkují všechny ty jeepy. Všechny ty jeepy tady parkují. Pořád přijíždí další a další. A tady musí nějak vyřídit papíry nebo něco. A tak mezi tím, když budeme čekat, tak se můžu jít podívat, tady jsou nějaké artefakty, co to vidím. A jeli jsme sem asi 2,5 hodiny z toho našeho ubytování, no, skoro 3. To jsou kosti, jo. Jsou kosti. To je lebka asi nějakého slona. Bude bizon. Nevím. A ty kosti jsou obrovský. Jsme asi jiní turisti, takže je nebudeme natáčet asi, ale... Zajímavý. A prčic, tady žádný baobab zrovna není, ale tam vzadu je takový jeden baobab. To je ten strom, takový ten obrovský. Ale jako je to tady takový zajímavý, no. Ale je tady signál, takže jedno pozitivum. Ale je prostě několik různých společností, ale všechny mají ty stejný jeepy. A vlastně to bude mít taky, že se tam zvednou, že se tam zvedne ta střecha a můžeš to fotit z vrchu. Takže tě nesežradí ti lvy a všechno. To je celkem nebezpečný. My jsme samozřejmě tanzaniaspecialist.com, takže celkem dobrá firma. Můžu to doporučit. A tady mají nějaké pravidla, 50 km/h, ok. A nerušit, nebrat se rostliny, malý. Jo, zajímavé je taky, že musíme zavírat park v 7. Takže všichni musí vypadnout. To je náš Jeep. Land Cruiser, to je velmi zajímavé, oni to tady přestavujou a jako celkem o dost to prodlouží. Takže jako to kupují v Japonsku, říkal pán, ty auta. A vlastně přestaví to tady, aby jsou tam 2 náhradní pneumatiky vzadu a jakoby celkem o dost to prodlouží, no. Ale jako je celkem pohodlný, je tam lednička a zásuvky všude, takže to je fakt super. Máme spoustu vody s sebou. Takže buď se hlásit, až uvidíme další zvíře. Tady jdou vidět zebry. Nádherný. Tady jsou takhle zebry. Se vyfotilo, ale... Je krásný, tam je takový dítě. Si rodiče. A tady z druhé strany. Tam už jsme byli, to jsme pozorovali. Pelikány a tady jsou šťastní lidi. Oni jsou tady nahoře v těch výstřižkách. Super. Ale ty zebry jsou fakt krásný. A jo, ten baobab.
Kde je tady baobab? Není tady. Zase tady není ten baobab. Ale už je teďka přesně 12 hodin. Ale teď se to slídí a je počasí úplně krásný. Děte, teďka jsme tady našli nějaký slony a oni jsou přímo tady u té cesty. Překrásný. Ten slon je jakože hned tady. Ten slon je jakože hned tady. Ty vole. Je hned tady ten slon. To je další. Tady je ten baobab strom, o kterém jsem mluvil, už je trošku suchý, ale to nevadí. Tyjo. Kde jsou ty slony? Jo. To sluňátko. Taková rodinka tady, 4 jsou. Takže máme tady na oběd nějaký mangový džus, potom vodu samozřejmě. Tak. A pak jablíčko, vajíčko, doufám, že je uvařený. Jogurt. Toto nevím, co je. Uvidíme. A melon. A co to je toto? Jo, to je ta samosa. To nevím, co je. To je jako dragon. Možná něco sladkého. Takže vítám vás ve snackové zóně. Tady zastavili tam jeep. A to je na malé místo v parku, kde můžete vystoupit z toho auta a prostě být jako v té přírodě. Protože tady ty zvířata tady takové vyvěšení, co moc nechodí. Každopádně prvně, co tady máme, a jak jsem říkal, ten salát. Takže zkusit to nějaký brambory, cibulka, fazolky. Ne, nestává se z něj mukbang v sebu, jo. Ale takže je to dobrý. Takže on to možná vypadá, ale on je to dobrý. Tak, mám tady toto. Jako, to úplně největší věc, jo. Takže mám smíšený pocity. Je to takový zajímavý. Ale jo. Super. A pak poslední věc na předposlední věc. Dortík. Možná plně možná ne. Pak ne. Já prostě dortík, nebo není to postavit. Ještě jeden mango fruit juice drink. Oni mají ještě prostě brčka. To je mega závidím. Ty pička sladký. 14 gramů cukru na 100 ml. 14 x 2. 28. Ale 28 gramů cukru. To položím. Tady mám ještě obličko. Jo, já jsem to udělal celý to obličko okruhu. A obličky. Takže vidíme se zase, až pojedeme dál. Tak po dvou... Ty vole, tam je další les. A po dvou eventful hodinách 2 hours later. Jsme tady konečně u takové, ty vole, takové řeky, teďka pojedeme do té řeky. OK. Krása. Tak, tam máme, jak vidíte, 2 lvy. Jo, to jsou 2 lvice, ale to nevadí. Krásný. Okay. Takže tady máme lvici. Po dlouhém dni hledání jsme ji konečně našli. A její vedro. A vlastně lvy nemají potnou zázu, takže oni musí mít tady otevřenou pusu a strašně rychle dýchat, aby se ochladili. Ale to je fakt jako vedro celkem.
I můj foťák se přehrál, takže jsme zpátky na telefonu. Ale druhá šlo někam pryč, nevím kde. Zajímavý. Je to krásný. No zpátky do toho dalšího. A je baba. A je to krásný, ale to se stane na fotografii. Přijeli takovýmu vysušenýmu jezírku, jako kdyby. Tam je hlavní cesta. Tady leží takhle dva... Co to je, gepardi? Gepardi, tak postrám. Jsou krásný. Běžet 120 km. Teďka jsme přijeli do toho hotelu a tady je úplně krásný západ slunce. A už je skoro hotový. To je náš jeep. Tak vítám vás tady na ubytování druhého dne. Jsme tady na takové plošině, by se to nazvat. Prostě o pár set metrů, no pár set, 100 metrů výš než jako okolo Ukrajina. A jsou to prostě tady i stany, jo. Takže tam je recepce. A tam mají fotku. Celkem cool, a čo? Mám pocit, dostal celkem zabrat. Já jsem debil, že jsem si bral fotku. Takže vítám vás tady, nevím proč pořád říkám vítám vás, nevím co jiný mám říkat. Kdyby vás to napadlo, tak tady je to komentářů, ale jsme tady v našem druhém ubytování. Je to úplně nádhernější západ, ale jsou to stany, jo, bacha. Není to jakože normální pokoj, ale je to stan a je to takhle vyzvěžený na platformě třeba 1,5 metru, 2 metry co mě. A takhle je tady vevnitř. Thank you. Thank you. Room tour. Okay. A myslím toto. Tak baťužek se. Okay. Proč tady tolik postelí, kurva? Nevím, jestli to vidíte. Je tady vůbec světlo? Ale tady. A proč je tady 6 postelí? Mám pauzu, jsme zpět. A dobře, jsou tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 lůžek. Tady v takovém jako mini prostupku. Dobře, pokračujeme dál. Tady je ahoj. Věček, úplně to stejný jak včera. Protože jsem neměl bylo na sobě. Ale sprcha. OK. Nevím, jak to odteče teda, ale... A tam je hajzel, OK. Počkat, a tady se to strašně, tady jsou strašně divně ty zhasínací ty. To bych tě utahal. Night. OK. Zajímavé. A tady úplně profukuje, to krásný. Hej, teďka jdeme teda na tu večeři, jo, ale já tady musím dát úplně shoutout dnešnímu jako západu slunce. Ještě tam potom vložím fotku toho, co jsem vyfotil, ale to je úplně legendární. A tam je to ještě úplně modrý, a tady už to červanky, a tam je to zase modrý, a to prostě jak se to ti... What the hell? Já mám tolik otázek. Na druhé straně to není, to je náš stan teda, to je táta a máme čeká vevnitř, ale wow. Takže první kulturní šok, co tady máme, je takový nějaký jako forma street foodu. A pak tady jakási smažená ryba. Nevím, co, já tomu vůbec nevěřím a rýže je prostě rýže, no tak to by mohlo být v pohodě. Já si pamatuju, že nebyl úplně, jo, ale jako potom si to opět, tak jsem si říkal, že jsem včera netrčel, to je jako dobrý, jo. Jakože tady ta omáčka to zelený hrášku. Měl kolik trošku do spát, dobrý. Tak si smažený, ale tady ta ryba je dobrá, ta máčka trošku méně, ale je dobrý. No a pustili tam vody, a protože to není vůbec oplocený, jo, tady prostě můžou jít zvířata jak chcou, to někdy chvilku jsem měl k němu jako stejský nech, ale
jsou úplně krásný hvězdy, to zase nepůjde vidět na tom, ale jako fakt krásný, jo, prostě takhle měsíček tam byli ty zaměstnanci asi ty vlahy, ale já se fakt z toho nemám dobrý pocit, protože tady prostě, tady nejde vidět. Ale prostě jo, tady, a tam to prostě pokračuje dál a už tam, není tam plot, prostě tam je prostě ta prérie, nebo jak se jim říká. A tady jsou prostě ty chatky, takže tady se může prostě přijít jaký les nebo něco, takže louky, oni z toho prostě musí jít a musí se ujistit, že jsi v pohodě. Což je jako celkem hustý. Shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Tak ahoj, teďka jsme na 3. dni a tady jsme právě vyjeli před chvilkou z hotelu. Jako bylo takový celkem jako snídaní v pohodě, ale tady jsou sloni. A teďka jdeme do nějakého dalšího parku. Teď vyjíždíme z toho parku Tarangír a pojedeme asi do toho dalšího. Tady přijeli k tomu mostu a tady je řeka a tam jede kamion i s vlekem. Takže toto se děje, když se potkají dva kamiony na průmyslné cestě v Tanzánii. Ještě jeden z nich je obrovský. No ok, motorka klasicky. A tady ty lidi kopou zlato v té řece. Velmi bezpečný mohu, velmi bezpečný mohu. A teďka pojedeme nahoru. Hele, tady jsou prostě akrobatě. A tady je... kozy. Další motor. Neukradnou mobilu. Další přes řeku, tady no, řeku. Ale jo, to je řeka. No, voda. Takže nějaký asi 10 km od té cestě. Vidíte to tady, tam jsou ty lidi. Ještě jedno začne se je taková chatka. Teďka jsme doobědvali a pojedeme zpátky do auta. Já jsem si dal repelent, páč tady už jsou dokousaný, jak sviň, ale je tady takový obrovský jezero, jo, to není jako moře. A hory a je to fakt krásně, a jsou tady ptáci. Takže teďka jsme vystoupili z auta tady a jdeme se podívat s tátou a s guidem tady dolů. Mimochodem shoutout guidovi je úplně super, nějaký hot springs. Už tady cítím tu síru. Samozřejmě máme tričko. Údajně je to tak horký, že v tom jde uvařit vajíčko. A tady už to vidět. Wow. Celkem hovno, ale ok. A jo, to reálně prostě vytýká ze země. Zajímavý. Je to fakt horký. Neatari. Teče to tam. Tam je. Wow. Tam je i... Tady je další slon. Jo. No, takovej průměrný, nevím. Za mnou. Jo. A tady se oni se schovávají normálně v tom keři. The big one. Wow. Přímo za ním.
Wow. Mají takovou cestu. Ještě větší, teď ty v bodě. Ty jo. Vidíš, je? Teď se na mě. Jo. Jo, jo. To teď přechází. Ten mini tam nemá chybu. Yeah. Děte se, teďka jsme projeli tady kolem opic. On má úplně růžový zadek. Doufám, že tohle nebudu demonetized, ale... To krásný. Tady je další. Ty úplně... No, není teď ticho, ale tady takový klid. Tak to už bylo po dveře. Takže teď jsme přijeli do dalšího hotelu a to je úplně krásná hala, nebo to je respektive restaurace, jo. Ale je tady úplně krásná hala. To je fakt krásný a tam je ten bazén. Ten bazén, když to zaostřím. Moc hezky. A tady bude v ráno snídaně, to natočím a musím jít teďka trénovat. Takže vítejte v našem pokoji. Pokud jsem utekl rodičům, ale to nevadí. OK. Se mi líbí. OK. Hej. Trošku... Moment, jak se ano. Tomuhle říkám výhled, jo. Tam prší, OK. Tady je hra, hora. Tam dole jsou lidi. Hej, to je crazy, že tam někdo bydlí. Někdo jde na motorce. Loki si připadám jako sniper. Ale jako mega pěkný pokoj třeba. Počka. Takže tak, to je krásný. Tady máme takhle velkou vanu. To je moc pěkný, jo. Pak takhle dvoje umyvadla, dvě sprchy, záchod a ještě celkem, co jsem nečekal vůbec. To je pro mě strašně překvapení, já jsem neviděl žádný z těch pokojů, jo. A prosím pěkně, venkovní sprcha, jo, s výhledem. Trochu to blokuje ta antenka, ale co už, aspoň je tady Wi-Fi. Tady toto je náš výhled z pokoje, prosím pěkně, nevěděl jsem vůbec, že tady nějaký vesnice nebo město, to je spíš jako na takový městečko, no. Velmi zajímavý. A fakt moc krásný, večeři byla takový dobrá, ale nemohl jsem moc točit, protože tam byli ostatní lidi. Shimmy, yeah. Teďka jsme vyjeli do toho Ngoro Conservation Area a tady je úplně mlha. A je tady tak příjemně, že to je úplně super. Teďka jdeme fakt jako celkem hodně prudkou silnicí nahoru. Takže uvidím, kam se to veze. Takže už jsme tady, klasická africká červená zem. Jo.
ale low-key, teď jsou nějaký Číňani. Jsou všechny ty auta. Je tady třeba 30, ale nic nejde vidět. Nic tady nejde vidět. Určitě je to jenom mlha dolů. To je krásný strom. Tak, tady jsou prostě ty auta. A jedem dál. Dneska jsem se dostal ještě třeba 3 hodiny pádem autem. Do toho se nejde. Ty vole, tady je louze. Hop. A tady jsou kamiony potom, který to všechno dovází. Na takovou vyhlídku k tomu kráteru. A to je úplně obrovský. Wow. Hej, tak to je crazy. Tam je zase 1 milion aut. Ale ty vole, to se posral. Louký tam je vysílač, takže mám signál, ale... Well, co to tady vidím? Víš to? Statistický půjček. No, tak. Tam nějaký jezero. Toto bylo údajně vulkán. No. A tady se potom jede dolů, tam pojedeme za ty 3 dny, tady takhle dolů. Do toho kráteru, to je jednosměrka, a jde to tam nahoru. Tady je ta masovická vesnice těch domorodců, nebo jak je nazval. Tady vidíme, potom přijedeme ještě blíž. Chtěl ukázat zhora, že to mají takhle ohraničený těma zabudlýma těma a pak žijou takovýhle chavkách. A jinak to tady vypadá louky jak Skotsko. Zase auta, tady je hranice Ngorongoro. Tady je Serengeti. A tady je Serengeti. To je hned vodu. Až by se mohli jako dofotit, už je do Tak tady máme opravdovou chálku a prosím pěkně mangový pitíčko a potom stir fry s rýží a vodu. Wow. Takhle jsme v tom. No tady je strašně moc lidí, protože to je u toho vjezdu do toho parku. A někteří to mají takhle fancy, který prostřený otahal. Ale jako je to pěkný. Teďka jsme to obědvali, to uvidíte. To už jste měli vidět, actually. A jsme tady takový k tomu řekl, tam je obchudek, hele já. No dobře. Prostě tady musí jít jako diplomatické si jako vyřídit papíry a potom jako zprávě jako jsou tak jo, prostě. Tady jsou jako různý hot air balloonty, ale za to my si půjdeme. A pak tady jsou lidi, ale nevím, jestli můžu moc natáčet. Tak a tady dál jsou zaparkovaný víc a víc. Ale tady je nějaký obchod. Počkat, já chci obchod. Moment. A tady je prostě údajně jenom ta naše firma má 350 takovýchhle jeepů, který jakoby jezdí ti guidi. A moment. Tady je to nějaký nebezpečný. Jo, tam už vidím obchůdek, ty pičo. Dobrý, ok. Pičo. No poser. Tady, hele. Tady je obchůdek. Když se tady něco koupit, jediný, co mám, je voda. Mám abstrakt z normálních věcí, protože tady nic není. Jako to je první grocery store, který vidím, jo. Dobře, update, louky tam neměli vůbec nic, ale
ale to nevadí. No, měli tam reálně jenom pití, pičo. Já se tak fakt kurva bojím, že mě to něco zajede. Dobrý. Vole, asi jo. Dobrý, tak už jsme vlastně točali. Zpátky k našemu stolu. Tady si dali lidi takhle obědvají. A teď třeba. No, dost lidí. Ale není tady signál klasicky, takže to je na hovno, ale... Je prosím pěkně 2 kolize, no. 2 čokoládky, takový 800 gramový, nic moc. 1 sušenky, 4 žvíkačky, 4 magnetky pro rodinu. Hádej, koho co stálo? 1100 korun přepočtu, nebo 143 000 těch jejich tanzanských něco. Takže mají hroznou inflaci. Já jsem teďka zjistil, že nám vyply v celé Tanzánii vyply ty vysílače pro telefony, jakože data, volání, všechno teďka, protože jsou velký protesty v Dar es Salaam kvůli tomu, že takže malá vsuvka jenom v té politické situace v Tanzánii. Teďka jsme v Etiopii, ale ještě jak prezident dal. A vlastně jsme se udělali, že v poslední 3 dny vyply mobilní data, volání, telefony, snímky, kryty, všechno. A aby šlo do něho komunikovat, taky to ukážu. Byli vojáci a policajti všude, jako každý třeba 50 lidí. A když jsme na letiště. A naštěstí teď už je to všechno v pohodě, ale jak jsem to vám myslel, že už vypadalo, že vůbec neodvětím, protože vlastně jako známe, že byli takový strašně protestovali. Jo, a ještě dnes oni zavřeli všechny benzinky, aby lidi nemuseli kupovat tak benzín z auta, to jsou zajímavý. Ale ještě vám tady dokážu, že během z toho Serengeti jsou ještě uvidíte nakonec. Chez moi, chauffé de cellophane, cheveux chinois. Un sparadrap, une gueule de bois. A bu ma bière dans un grand verre en caoutchouc. Comme un indien dans son igloo. Moc děkuji, že jste se podívali toho. Byla to trošku klasická, jako toho prostě dodáčky ne. Prostě jsem dělal jenom 3 dny, ale myslím, že to bylo super. Já teď jsem něco, co byste chtěli, abych si dělal, tak to prostě nepošli do komentáře a nějaké komentáře jsem vybírat. A ještě samozřejmě děkuji mým rodičům, že mi dělají tu možnost, že to je super, dovolím to zde. Takže děkuji moc a uvidíme se v příštím vlogu. Čau.